už se zničil. Tady jsem se minul letos. Tomu nevěřím. Ne? Já to snad radši ani nechci vidět. Jsou úzký když až si mě neřeší. Nebo bych se s tebou převrátila. To je stavěný na takovýhle děti. Tam bych si snad asi ani nenazval. Jo, to možná ani já ne. Máš pořád. Já nevím. Jo, pojďte. Pojď je tam nějaký nákup, ne? Boty jsou nákup. Koupili jsme boty. Kde máme to auto, sakra, kam jsme ho zaparkovali? Tamhle! No ale úplně se tam taky nevejde, chce neposadit. Má velkou bych pak prdel, nebyl. jo. To bych pak nevylez. To je na makro. Dohoďte dolů. Ne, Takhle je. dovnitř ještě někdo. Máš nohy do X. A to je asi Ono to divný, asi viď? víc nejde.